Zápis o zemi. Ptal se jest jednou jednoho jeden ctihodný vyptávač. A kdo je ta, co je ta, račte mi odpustit, kdeže je ta a proč a zač je ta Bosna? A tázaný věděl hned, jak mu odpovědět. Bosna je jedna země, jak račte vědět. Bosá Bosna, hladová Bosna, prostá jako kaše prosná. Bosna naše stobolesná a račte mi odpustit, když procitne ze sna, je vzpůrná a hrozná. Modrá řeka. Nikdo neví, kde se vine, málo známe, ale víme. Za horami, dolinami, za 7, za 8, ještě dále, ještě výše, přes hořkost a utrpení. Přes křoviska plná trní, přes žár slunce, přes okovy, přes tušení pochybnosti, za 9, za 10, do hlubiny, do propasti, za temnotou, za mlčením. Kde kohouti nespívají, kde neslyšíš hukot rohu, ještě hůře, bláznivěji, za Bohem a za rozumem. Teče jedna modrá řeka, široká je, hluboká je. Na 100 roků široká je, na 1000 let hluboká je. O délce snad ani nesní, tma, temnota nepřebolná. Teče jedna modrá řeka, teče jedna modrá řeka, přejděme ji, řeka čeká.